Tak. Zdáme jako břiče. A čau lidi, chtěl bych vás pozvat na zítřejší turnaj, možná spousta z vás už o tom ví, spousta z vás neví. Po návratu z Gamescomu jsem si řekl, že udělám nějaké poděkování, nějaké poděkování všem lidem, co nám fandil na Gamescomu, a chtěl jsem si udělat takový malý turnaj pro 200 lidí. A ve finále se to nepovedlo a vznikl z toho obrovský turnaj pro 1500 lidí, respektive 15 lidí se reglo, chtělo ještě víc, ale už nebylo místo, takže jsme vybrali vlastně 1000 nejlepších hráčů, nejrychlejších hráčů, pardon, 1000 nejrychlejších hráčů, který hráli 11 hodin v kuse, respektive já jsem streamoval 11 hodin v kuse, to kvalifikace, každý měl jednu šanci a postoupilo z té kvalifikace 88 hráčů do velkého finále a pak celý týden jsme dělali takový dokvalifikace, kde jsme odehráli spoustu zápasů a postoupili další lidi. A ve finále z toho malého turnaje jako poděkování komunitě se stalo prostě nějaká velká věc. Kontaktovali jsme prostě sponzory, jestli by nám nechtěli dát nějaké věci, ozval se Predátor, že by nám chtěl dát něco hezkého a chtěl nám dát notebook si za 40 tisíc. Já jsem řekl, ty vole, to chci. Napsal jsem PUBG a ty mi řekli, že cena maximálně, co může být, může stát 20 tisíc korun. Takže dali jsme hlavy dohromady a vlastně vymysleli takové ceny. Hraje se o herní monitor, myše, sluchátka, pro dvě myše, dvoje sluchátka a nějaké ceny pro diváky. A teďka po asi dvou týdnech prostě trápení, organizaci, zápasu, trénování bude velký finále. Takže vy už si zahrát nemůžete, vy už jste jako přišli pozdě na véču, ale zítra 14.10. ve 14.10. bude můj první v podstatě oficiální velký turnaj, do kterého jsem zapojil, zorganizoval za pomocí Grunexu a Predátoru, kde bude stovka v podstatě nejlepších českých hráčů, se dá říct, někdo mu řekne nejprokempenějších hráčů, někdo řekne nejrychlejších hráčů, ale momentálně faktem je, že to je taková jako stovka hráčů, která se prostě probojovala a do finále. A máme speciální systém udělaný, který vám klidně tady můžu popsat. Každopádně hraje se teda o docela bombastický ceny, si myslím, na PUBG. A byli pozvaný nějaký VIP hosty do studia a přijde se mnou komentovat Marty, vole. A přijde se tam zahrát Jirka Král, Kobřič, ten se ale poctivě probojoval. Jirka byl pozvaný, a Peacemaker byl pozvaný, Herdin byl pozvaný, ale zrušil to, Rest to přijal. Takže jako hosty uvidíte Jirku Krále, uvidíte Kobru, uvidíte Peacemakera, Resta hrát. A pak tam bude Káťa s Kapičkou, což je náš pes. A to celé bude vysílání online. Já přesně tak, že zítra 14.10. ve 14.10 nalete stream Twitch TV Grunex. Bude se dát takový zajímavý systém, co jsem vymyslel. V podstatě se bude hrát 5 kol. Tady to můžete vidět, mám udělané tabulku. Takže budou tam admini, kteří budou sejet a zapisovat každého člověka, kolik dá fragu a jaký skončí. Tady je obrovská tabulka, bude se dát 5 kol po sobě. V každém kole bude zapsáno, kdo skončil na jakém místě a kolik má killů a kolik killů v top 10. Ježišmaru, já jsem zapomněl na Bendra, já jsem úplný mental, sorry, místo Herdina vlastně přejde Bender, takže kdo má rád downňáky, tak to taky potěší, takže Rest, Bender, Peacemaker, Jirka, Kobra, sorry, že jsem zapomněl, ty budou hrát, my jsme museli najít náhradu za Herdina, zapomněl jsem na Bendra a Bender hraje samozřejmě. No a odehraje se vlastně 5 kol a ten nejlepší, kdo bude mít největší počet bodů, tak vlastně vyhrává ty ceny. Za první místo je teda 240 Hz monitor, za druhé místo je myš a sluchátka, za třetí místo taky myš a sluchátka a pak tam bude divácká soutěž, to je asi vaše příležitost zahrát si, podívat se teda na zajímavý turnaj a třeba vyhrajete baťoch. A shodou okolností ve stejný den, co my budeme mít turnaj, tak vlastně jeden Riklea pořádá sbírku finanční na pomoc pro streamerku a streamera Play.cz,
A jsou to skvělí lidi, skvělí streameři, který, to je taková jako naše malá uzavřená komunitka těch, řekněme, v uvozovkách normálnějších streamerů, držíme při sobě a Playit potřebuje pomoc, takže řekla udělat takovou veřejnou sbírku, že budou streamovat 24/7 a 24 hodin v kuse. A zrovna to padlo na stejný den, co máme finále, tak jsme si řekli, že i během finále my tam uděláme donate goal nebo něco takového, kde můžete taky přispět na dobrou věc. Já to nějak vymyslím. A možná dám nějakou cenu pro všechny donatory, co pošlou, se náhodně třeba vylosuje jeden člověk nebo něco, kterému já něco dám, aby to bylo jako nějaká motivace, něco vymyslím. Uvidíme. Doufám, že lidi prostě podpoří dobrou věc. Každopádně, zítra program je jasný, bude nabitej, doražte. Sobota 14.10. ve 14.10. Mega zajímavá akce. Hodně zajímavých lidí. Doufám, že dorazíte. Tak.